Dobrý den, nacházíme se na ulici Chomutovská a to je Růžový vrch v Karlových Varech. Nabízím vám na prodej krásný slunný byt v tomto domě. Pojďme se na to podívat. Dispozice bytu je 3+1 a může se prodat kompletně zřízený. Rozloha bytu je 60 m2, byt prošel kompletní rekonstrukcí, a to včetně nový koupelny, kuchyňské linky. Dům je zateplen, má nový plastový okna, je tady dálkové topení a dům se nachází v energetické třídě C. Jestli se vám líbila naše prezentace a líbil se vám byt, volajte, pište, rád vám ukážu ten byt osobně.